Nejčastěji studenti u diskuze chybují v tom, že ji zaměňují s pouhým shrnutím výsledků a někdy ji pojmou jen jako sebereflexy, takže píšou jenom, co se jim při psaní líbilo, nelíbilo, povedlo, nepovedlo. Upřímně chápu to zmatení, protože většina diskuze nikdy nepsala, v závěrečce se s ní studenti potkávají poprvé a ne na všech univerzitách se vysvětluje. Situaci ani moc nepomáhá, že dříve se na diskuzi tolik nelpělo a bylo to spíše něco navíc. Dnes už se očekává i u bakalářek. Proto když se podíváš do starších závěreček, tak ji tam ani nenajdeš. Co tedy vlastně ta diskuze je? Diskuze je prostor, kde vysvětluješ, co tvá zjištění vlastně znamenají, proč jsou důležitá a jak zapadají do širšího rámce vědeckého poznání. Diskuzi si můžeme shrnout do 5 zásadních otázek. Co jsem zjistila, co to znamená, jak to zapadá do existujících teorií nebo studií, kde jsou limity mé práce a co dál. To znamená, shrnu hlavní výsledky, které interpretuji, srovnávám je s jinými výsledky, abych ukázala, jak si mé výsledky stojí v současném vědeckém poznání. Následně kriticky zhodnotím, kde jsou slabiny mého výzkumu, to znamená, jaké jsou limity. A nakonec předložím návrhy, co teď můžeme s tím výsledkem vlastně dělat. Diskuze je v podstatě dialog, který vedeš jednak s jinými autory, odkazuješ na jejich výzkumy a porovnáváš jejich závěry s tvými, jednak sám se sebou, protože kriticky hodnotíš své výsledky, přemýšlíš nad jejich významem a nad tím, jak si to celé uchopil, jestli si mohl něco udělat lépe a podobně. Nejčastěji trápí studenty spíše diskuze s jinými autory. Asi ti je jasné, že když musíš s někým diskutovat, čeká tě zase všemi studenty velmi oblíbená rešerše.